Silnice 1/57 Valašské Meziříčí Jarcová obchvat. Ve Valašském Meziříčí dochází k propojení dvou páteřních komunikací. Jedná se o silnici 1/57 a 1/35, která je druhou nejdelší komunikací první třídy. Oba dopravní tahy jsou intenzivně využívány hlavně transitní dopravou. Protože obě komunikace propojují polské a slovenské hraniční přechody, je doprava tvořena i mezinárodním tranzitem. Silnice 1/57 ve Valašském Meziříčí vede nejen podél městské památkové zóny, ale hlavně prochází kolem mnoha obytných budov. Hustý provoz nákladních vozidel tak představuje velkou emisní a hlukovou zátěž pro obyvatele žijící v okolí této komunikace. V centru města se na trase silnice 1/57 nachází velké množství přechodů a křižovatek, což vzhledem k intenzitě provozu zvyšuje riziko dopravní nehody či střetu vozidla s chodcem. Problematické je také úrovňové křížení s železniční tratí, které zhoršuje nejen plynulost, ale i bezpečnost provozu. Řešením stávající dopravní situace je odvedení tranzitní dopravy mimo město. Trasa plánovaného obchvatu je vedena západně po okraji města. Jeho délka je více než 6 kilometrů. Součástí stavby jsou 3 mimoúrovňové křižovatky. Nyní si plánovanou podobu silnice 1/57 stavbu Valašské Meziříčí Jarcová obchvat prohlédneme podrobněji. Schematická mapa v levém dolním rohu vám pomůže zorientovat se a bude také zobrazovat polohu kamery. Prezentovaná stavba navazuje na úsek silnice 1/35 Valašské Meziříčí Lešná, třetí etapa, který byl zprovozněn v roce 2017. Na samém začátku obchvatu se nachází první dvojice větví mimoúrovňové křižovatky Binina. Ta na silnici 1/57 připojuje stávající silnici 1/35, která prochází severní částí Valašského Meziříčí. Komunikace obchvatu je zřízena v polovičním profilu. To znamená, že byl vybudován pouze pravý jízdní pás z plánované čtyřpruhové komunikace. Ulici U Bininy překonává přeložka silnice 1/57 téměř 400 metrů dlouhou estakádou. Její délka respektuje plánované umístění větví přeložky silnice 1/35. Po obou stranách mostu jsou osazeny protihlukové stěny výšky 2,5 metru, které před hlukem z dopravy chrání blízké obytné objekty. Za mostem se nachází druhá dvojice větví mimoúrovňové křižovatky Binina. Následuje nejdelší most prezentovaného úseku. Mostní estakáda má 19 polí, výška nosné konstrukce je 2,5 metru a její celková délka je 789 metrů. Silnice 1/57 estakádou překračuje ulici Masarykovu, železniční trať i koleje vlečky a dále estakáda pokračuje nad ulicí Uhelnou. Převážné délce prochází estakáda kolem průmyslových areálů. Bytové domy v ulici Na Příkopě jsou od provozu na komunikaci chráněny protihlukovou stěnou výšky 3 až 4 metry. Stěna začíná už na estakádě a pokračuje i na navazujícím násypu. Nová trasa silnice 1/57 dále prochází volným prostorem mezi Bečvou a průmyslovými areály v městské části Krásno nad Bečvou. Cyklostezka, která vede podél Bečvy od Hranické ulice, byla rozšířena a doplněna o výhybny.
Důvodem je zajištění příjezdu k loděnici, protože původní příjezdová komunikace byla výstavbou obchvatu přerušena. Parametry rozšířené komunikace umožňují i průjezd autobusu s vlekem. Sportovní areál loděnice je chráněn protihlukovými stěnami výšky 3 metry. Poblíž soutoku Vsetínské a Rožnovské Bečvy se nachází druhá mimoúrovňová křižovatka prezentovaného úseku. MUK Poličná na obchvat napojí silnici 2/150, která vede do Bystřice pod Hostýnem. Zároveň tuto křižovatku využívá doprava směřující z obchvatu do centra Valašského Meziříčí a obráceně. Kosodélný tvar MUK Poličná a použití opěrných zdí výrazně minimalizovalo prostorovou náročnost křižovatky. Další mostní estakáda převádí silnici 1/57 přes přístupové cesty, železniční trať a polní cesty. Celková délka mostu je 357 metrů. Po obou stranách je most vybaven protihlukovými stěnami výšky 2,5 metru. Dalším mostem obchvat překračuje Křivský potok. Poblíž mostu se nacházejí retenční nádrže, které regulují průtok přívalového množství dešťové vody z povrchu vozovky. Poslední mimoúrovňová křižovatka na silnici 1/57 připojuje komunikaci, která v nové trase vytváří propojení obce Jarcová s městskou částí Podlesí. Tato komunikace oproti svému původnímu vedení již kříží železniční trať bezpečně mimoúrovňově. Součástí přeložky Podlesí-Jarcová je společná stezka pro chodce a cyklisty šířky 3 metry. Tvary všech mimoúrovňových křižovatek a polohy jejich větví respektují výhledovou dostavbu druhého jízdního pásu, tedy zkapacitnění obchvatu na čtyřpruhovou směrově rozdělenou komunikaci. Součástí stavby jsou i protipovodňová opatření, tvořená zemními valy či železobetonovými zdmi. Za MUK Podlesí prezentovaná stavba končí. Obchvat zajistí odvedení tranzitní dopravy z centra města. Řidičům se výrazně zkrátí průjezdní doba touto lokalitou a místní obyvatelé získají lepší životní prostředí. Mimo úrovňové křižovatky a zrušení úrovňového křížení z železniční tratí přispějí k vyšší bezpečnosti silničního provozu.